Bílo-červený Slavie, bílo-červený Slavie, bílo-červený Slavie. Tak Matuš Ševčík bude hodnotit vítězství 4-1 nad Penštejnem. Jaký to dneska byl zápas? Tak myslím si, že velmi ťažký, hlavně fyzicky. Nemali jsme moc hráčov, lebo veľa hráčov je zranených. Vlastně jsme to dohrávali na 7 hráčov, ale pomohli nám tie úvodné góly, 3, čo sme dali, a potom už viac menej sme sa snažili skôr držať ten výsledok a som rád, že sa nám to podarilo. Ty si dal 2 góly, tak mne sa zdalo, že si hodne v tom zápase, že sa ti dařilo, dokonce si tam nechtěl střídat, tak, nebo nerad si střídal, tak byl to tvůj zápas, jaký máš ty pocit z toho? Tak som nadšený z toho, hlavne, že sme dokázali zvíťaziť, ale pravdu povedať, pred zápasom som sa cítil hrozne, myslel som, že dneska to bude katastrofa, naopak sa ukázalo, že sa mi celkom aj darilo a bavilo ma to, takže som rád. Si dostáváš přihrávky od Filipa Vaktora, to sú kombinácie, ktoré máte nacvičený už ze Žiliny, nebo ste si to nieco nového vymysleli tam? Tak my už hráme spolu strašne dlho a som rád, že nám to takto ide a vlastne Filo ma furt hľadá a som za to rád. Ty jsi měl kolik šancí na to, aby si dal hat-trick? Já bych se zdal tak, že 3 nebo 4, co tomu chybělo? Určitě už asi ta únava, že jsem už v tom zakončení nějak ztratil aj koncentraci možno. Chcel jsem to řešit silo, čo bylo skôr zlé ako dobré a kľudne. Tam som mal na 6, som bol sám, mohol som to placírov dať k tyči a ja som to chcel hrať bodlom, ale som rád hlavne, že sme zvíťazili. Si to tady sám hraje dobře, máte vlastně 100% bilanci, tak je to ta hala, ten povrch novej a je to tady všechno, vám to tady sedí? Tak asi hej, jo, jsme už na to v podstatě zvyknutí, že trénujeme tu stále a myslím si, že nám to jde. Přece jen ty výsledky to ukazují, takže nám se tu hra podle mě super. Teď vás čeká Liberec, tak soupeř, který je určitě lepší doma než venku, tak co tam bude potřeba, abyste zahráli, abyste získali další 3 body? Tak určitě znovu dobrá defenziva, protože my v každém zápase víme dát tie góly, víme se do těch šancí dostat, čiže určitě dobrá defenziva a to si myslím, že bude základ úspěchu. Tak ať se dál daří. Díky. Silný a energický sportovní zážitek vám přeje tradiční výrobce spotřebních baterií Varta.